Tak, odjíždíme od hotelu Erma, začíná nám 8. den poddní pauzy a odpočinku. A uvidíme, kam dneska dojedeme, ale prakticky musíme dát přes 400 km. Ideální je 500. Uvidíme. Necháme se překvapit, jak nám to vyjde všechno. Počasí má být nádherný. Myslím si, že má být přes 30 dneska. Takže bude trošku pařáček. Prvních nějakých asi zhruba 120 km máme po dálnici, aby jsme to trošku urychlili. A pak zbytek jedeme už normálně. Tak a upouštíme Zlatý Písky. To pomalu valíme na Sofii, ale držíme jenom ten směr, protože do Sofie vůbec nejedeme. A tady nemají dálnici a je to tady do samej kamion. Hodně policajtů tady je. Radary tu jsou. A pokud se nám to podaří do cíle, tak to máme nějakých 367 ještě. Po cestě máme teoreticky dneska jenom 2 cíle, Pas Šipka a Malou Buludžu, takže prostě pohodička. A pak vlastně bychom mohli stihnout jednu takovou jeskyni, která má ve stropě díry, ale to spíš dopadne tak, že se ubytujeme kousíček před ní. Co jsem koukal jakoby včera, tak tam je hotel s bazénem, je to vychvalovaný prostě v recenzích, že tam i dobře vařejí. Takže uvidíme, až budeme na té Šipce nebo na té Beludži, takže se na to podíváme a uvidíme. Tam se rozhodneme, kam pojedeme, kam až pojedeme a kde budeme chrápat. Takže zatím furt valíme po takovém jakoby hlavním tahu. Konec hlášení. Tak, nějakých 27 km na Šipku. A to už budeme mít dneska ujeto 300 km. Takže ubytování už máme i zabukovaný. Domluvili jsme se na tom hotýlku s bazénem po cestě před tou jednou prochodnou jeskyní. Takže to už máme taky zabukovaný. Takže teď už jenom navštívíme Šipku. Teďko tu Buludžu, Malá Buludža. A pojedeme na ubytování a ještě jsme se jí bavili o tom, že, ale uvidíme, jak se nám bude chtít, že buď to bychom navštívili tu prochodnou jeskyni ještě dneska, nebo to možná necháme až na ráno. Uvidíme, až tam přijedeme, v jakém budeme stavu, jestli spíš nepůjdeme do bazénu, který tam mají, nedáme večeři, nějaký škopky, protože veškerý tvrdý už nám došel. Ty čuňata zase všechno vychlastali. Takže jako uvidím, potom spočítáme, kolik vlastně flašek toho tvrdýho vůbec padlo, ale tolik, že to je, si myslím, rekord na tripu a to jsme jakoby v polovině. Takže se přihlásíme ze Šipky.
Taky nějaký památník. A tamhle to je ta Buludža. To je to? To je ta malá Buludža. Tamhle to. A jedeme tam, jo? No. Stavíme se asi teda nejdřív tady, ne? Jo. A pak zajedeme tamhle. To pojedeme až na Brd, ne? No tam, stojí tam auta, tak můžem. Jo, ale je tady hezký, že? No. A chládeček, že? Tady už je příjemně. Tak tady máme šipku. Pěkné, pěkné. Tak jdeme si na šipku. Hurně, vidíme jak stará lokomotiva. Národní park a muzeum. Kurňa. Schodů, kámo. Hezky, já jsem je nepočítal. Až tam. Tam to vůbec nepojď, Martine. Jo, dovnitř se nesmí. Jo, tam si musíš tiket, ale jenom cash. Kamzík! Pičo, to už je to. Tak natočíme to. Tam je ten kříž. Tak, ne? Počkej. Trošku se tady kroutíme teďko dolů se šipky. A pak se budeme kroutit nahoru na Buludžu. A pak zase v obráceně. Blížíme se k malý Buludže. Malá Buludža, hezky. No ale ty výhledy, to je teda úžasný. Tak jdem si obejít to monstrum.
To jo? To monument jako kráva, ale dovnitř už se asi nedá dostat. Takový monument, ty vado, a čeká, až se to rozpadne. Ale ty výhledy odsud, ty jsou teda úžasný, ty vado. I možná byl dřív vchod. Ne, tady je vchod. Je? To je šílený. Já říkám právě, ty výhledy odsud, ty jsou úžasné. No? Ty výhledy, že jsou úžasné. To je tohle nějaký obrovský. Na co? Tak aby to postavili. No to nevím, nebo to odlejvali, ale vem se to museli míchat tady, protože ty přeci nemohli dojet. Těma cestama, ty vado. Bude odlejvaný. To jsou kázadla nebo co, ne? Nejsou. Na tom byli, a to, no to ještě jsou, no, to bylo podle mě lešení, prostě bednění a... No, já si taky myslím, že to prostě jakoby... A jak říkáš, to na tom byly nějaké kachle, ale to už... No. Ještě tady jsou ještě ty šedivý, takhle v té jedné řadě tam ještě něco je. Jdeme na vnitřku? No, můžeš. Až píčo, to výkopnu. Hrubián, vole. Hrubián z Moravy. Hlavně, že se tam vole nedá dostat. No. Jak to tam vole vypadá, ne? Nemám další tyč, ale tam se nedostanu, víš? Víte, strčilo tamhle nahoru. Aha. Ale tam máš díru. Ne? No to máš lepší, ale. Tady taky ne. To je lepší. Tam je asi aj hnízdo. Dovnitř? Co tam je? A teď mi někdo veme tu tyč a co tam je dovnitř? A je to. A pak uvidíme doma. Podržím se tomu prosím. Tu jsou schody zrovna, ale tak to moc neuvidíš. Tu jsou zrovna vole schody. Hajzli. Jakoby víš, schodiště. Jasný.
Tak, odjíždíme tady od Malý Baludži a jedeme teď na Šipka Pass se občerstvit a pak jedeme na ubytování. Kluci zvolili jinou trasu, že jedou po Bílý a my s Peťanem jedeme to, co jsme přijeli. Tak se blížíme k ubytování. Pretevene. Kolik má? Asi 3. Toto je pro mě teplejší. No, To nemůžeš. Dobrá. jo? Nateklo mu do nosu. Víš, že Lidko tak aspoň, že mu do nosu nateklo.